Jaroslav Chváta, spisovatel a publicista, ezoterika a mystika, tajemství a neznámá fakta, konspirace a neznámé síly, tajné spolky a organizace, mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více v pořadu Absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak moc krásný večer. Dnes máme pondělí 13.4., druhý svátek velikonoční, a to prý je den, kdy Ježíš stal z mrtvých. No a na to konto jsme si dnes připravili, respektive Jarda připravil takový pořad právě o Ježíši a vlastně o jeho pokrevním rodu. Nazvali jsme to Starověká záhada Ježíšova pokrevního rodu. Takže si o trochu odpočneme od těch, co jsme to měli, záhady magické síly země, si trochu odpočinem, pak budeme určitě asi pokračovat. Dnes právě při příležitosti Velikonoc si trošku popovídáme tady o tom, respektive Jarda vám sdělí, co si o tom myslí on, nebo jak to má on vlastně načtené z hlediska historického. Takže Jardo, já si myslím, že můžeš začít. Ještě bych poprosil, že se to osvědčil docela, abyste během toho pořadu moc nevolali a až potom na závěr, řekněme poslední půl hodinku, abyste případně, když tak, můžete volat. Jarda řekne, kdy už se to bude hodit a můžete potom volat. Jinak můžete samozřejmě psát maily, případně na Skype svcs.vysílání a já v případě, že to bude k věci, tak to tam nějak vpašuju, tu vaši otázku, do Jardovo výkladu. Tak, a Jardo, máš prostor. Prosím. Tak, děkuji za slovo. Nejdříve bych chtěl popřát hezky dobrý večer velikonoční tobě do Plzně. Předpokládám, že jsi v Plzni. Ano. A našim posluchačům a divákům, no a všem příznivcům samozřejmě tohoto internetového, ve skrze bych řekl, určitě populárního rádia. Já když jsem tedy jaksi přemýšlel samozřejmě nad pondělkem, o čem budu mluvit, tak jsem měl v podstatě na výběr dvě možnosti, které přicházely do úvahy, logicky, myslím, těch možností jinak by bylo daleko více. Jednak pokračovat v magických silách země, které ještě nemáme dokončeny, anebo využít příležitosti velikonočních svátků a podělit se s vámi o alternativní, samozřejmě, jak jinak alternativní formu historického výkladu stahující se k tajemství nebo mystériu Ježíšova a celé řady dalších souvislostí, okolností a navazujících témat, které s Ježíšem a s tím jeho příběhem souvisí. Asi všichni si myslíme, že během toho svého života dosavadního jsme se ixkrát setkali s takovou tou klasickou prezentací zrození Ježíšova s tím, že takzvaně Ježíš byl zrozen že v Paně a byl jakýmsi jediným božím synem, což je samozřejmě ortodoxní jakási definice, velice zjednodušená. Nicméně zajímavé v tomto ohledu je, že ještě před Římem, to znamená před tím, řekl bych, římským
cyklem křesťanské vlády a nadvlády také v mnoha ohledech, jsme se s ničím takovým prostě nesetkávali, s takovouhle definicí. Taková definice prostě neexistovala. Dokonce v Novém zákoně, když ho budeme dobře pozorně studovat, můžeme nalézt indicie týkající se potomstva sahajícího od Davida, Izraelitů, až po židovského krále. A mám na mysli v tomto ohledu především Matoušovo evangelium a Lukášovo evangelium, kam v tomto ohledu je radno se podívat a některé ty věci si tam v tom prostě v těch dvou evangelích prostudovat. V důsledku nebo v souvislosti tady s touto tezí nebo s těmito tezemi samozřejmě přichází na řadu jakási taková docela dost základní otázka, o jakou že to zvláštní nebo velice specifickou pokrevní linii jde. Ano. Za předpokladu, že dynastická posloupnost od Ježíše nebo vztažná k Ježíši byla čistě prominentní v panovnických a řekl bych i politických záležitostech, a to počítáme-li dobře, že po dobu přes 2000 let, tak pochopitelně v tomto ohledu bychom se měli také ptát, zda jakási analogická nebo související pokrevní linie nepředcházela narození Ježíšovo. Samozřejmě, kdy pomineme-li tedy, nebo budeme-li předpokládat, že Ježíš se jaksi nemohl narodit klasickým, nebo klasickým, takovým tím ortodoxním způsobem v rámci neposkvrněného početí. Ano. Ukazuje se totiž, že Ježíš byl přímým potomkem krále Davida. O tom si budeme za chvilinku podrobněji samozřejmě povídat. A co dělá tu Davidovu linii tak zvláštní a odlišnou od ostatních? No, podíváme-li se do Bible, tak Bible vysvětluje, že příběh pokrevního příbuzenstva započal Adamem a Evou. Přičemž skrze jejich třetího syna, Seta, se vytvořila pokrevní linie, která pokračovala přes Metuzaléma, Noaha až k Abrahamovi, a ten se stal známým patriarchou hebrejského národa. Tady s tím je samozřejmě spojeno líčení, která k Abraham přestěhoval svoji rodinu ze západní Mezopotámie, což je v podstatě oblast dnešního Iráku, do země kánanské, což je v současné době Palestina, území Palestiny. A odsud se potom později část jeho potomstva dokonce přestěhovala i do Egypta. Po několika generacích se však, dal by se říci, tady ten, můžeme to označit, David Betlémský, stal králem nově definovaného království izraelského. A každý, kdo se občas podíval do Bible, nebo podívá do Bible, ví, že tady celá tato záležitost je ve své podstatě poměrně hodně zajímavá, velice interesující sága,
Ale zase na druhou stranu, zde nic nepoukazuje na to, proč by rodová linie Davidova a jeho potomstva nebo jeho potomků měla být tak zvláštní. Ve skutečnosti je tomu spíše naopak. Jeho předci jsou popisováni jako jistá posloupnost kočujících hledačů nových území bez, řekl bych, jakékoliv výjimečné hodnoty nebo kvality. A to se táhne až do období vlády krále Davida. Jejich biblická historie nenese žádné srovnání, například se souběžnou linií faraonů starého Egypta. Uvedeme-li nějaký příklad. Jedním z mála faktorů, o kterých se můžeme opřít, spočívá v tom, že od dob Abraháma byli určováni tady tito potomci v té linii jako Bohem volené osoby. A to je samozřejmě samo o sobě hodně zajímavé, jelikož podle Bible jejich Bůh je vedl skrze, tam se můžete dočíst, skrze řadu hladomorů, válek a dalších různých prostě ukrutností. A na základě toho se ale nezdá, že by tito první Hebrejci oplývali příliš velkou bystrostí, samozřejmě. A tak na základě tady těchto zjištění a tady těchto indicí se vygenerovaly v onom alternativním výzkumu této historické kapitoly dvě základní možnosti, nebo verze, nebo varianty. Za prvé, David vůbec nepatřil do Abrahamovy genetické posloupnosti a byl tam v podstatě tady do tohoto seznamu jaksi jednoduše našroubován nebo naroubován pozdějšími pisateli uměle. A pak je tu druhá možnost. No a v rámci tady této druhé možnosti v podstatě, dalo by se říci, jsme konfrontováni s velmi manipulativní verzí nové rodové historie, nebo spíš historické verze, která měla o své podstatě za úkol spíše podpořit židovskou víru, než reprezentovat nějaký konkrétní historický fakt. Ve vztahu k tomu samozřejmě třeba zmínit, že texty evangelií byly ve veřejném majetku celá staletí, mající jen velmi malý vztah k záznamům pocházející z podstatně ranějšího období. Nový zákon byl sestaven zhruba plus minus v průběhu 4. století našeho letopočtu. Biskupy podporující konspirativní křesťanskou vírou. Ale tady se jakoby tady potřeba se zeptat, a co když židovští patriarchové předtím, samozřejmě v tom období předtím, udělali nebo dělali v podstatě to též, nebo zachovali se podobně. Abychom tady tuto vtírající se domněnku potvrdili anebo vyvrátili, je potřeba se vrátit do spisů z rané historie a systematicky hledat jakoukoliv duchovanou anomálii. Dalo by se říci, že jediný problém v tomto ohledu spočívá v tom, zda takový postup je samozřejmě dneska vůbec technicky možný. Rané hebrejské spisy byly formované někdy v 6. až 1. století před naším letopočtem. A jak se ukazuje, tak ani ty nejsou pravděpodobně původní. Ano. Skutečné informační kořeny ve skutečnosti sahají o mnoho tisíců let dopředu, na té časové ose, dopředu, anebo do hloubky. Za předpokladu, že první skupina
nebo tak jako, ano, první skupina, první taková, takový, řekl bych, svazek knih, byl, těchto knih byl psán ve chvíli, kdy Židé byli drženi jako zajatci v mezopotámském Babylonu, tedy v 6. století před naším letopočtem. Pak je evidentní, že originální záznamy byly k dispozici právě zde, tady v této lokalitě, tady v této oblasti. Ve skutečnosti od Abrahamové doby, nebo od času Abraháma, skrze řetězec 19 generací je celek Starého zákona v podstatě patriarchální historie z prostředí Mezopotámie. Ano. Více specifická historie vychází z prostředí Sumeru a to konkrétně z jižní Mezopotámie, pokud bychom tedy tuto tezi měli upřesnit. Zdá se, že starověcí Sumerové odkazují na jakýsi v těch svých legendách, v těch svých mýtech, ano, na oblast, nebo na jakýsi region, nebo na oblast, která se nacházela v deltě řeky Eufrat, a alternativními historiky je tady toto místo často dáváno do kontextu s biblickým Edenem. To je zajímavé, protože když byste hledali řetězec pokrevního příbuzenstva, mysterijního odkazu, a teď trošičku přeskočím, svatého grálu, zjistili byste, že velmi dobrým zdrojem o pozadí celé tady této problematiky jsou různá evangelia a texty, která však nejsou součástí nového zákona. To znamená, mám tady na mysli především tedy nekanonizovaná evangelia. Můžeme tedy doufat, že obdobným způsobem uspějeme i ve Starém zákonu. Ano. Příklad Enochovy svazky. Ano. Také nejsou součástí Starého zákona. Dalším takovým zajímavým spisem, který není součástí Starého zákona, ale souvisí s obsahem Starého zákona, je kniha Joshua, ano, nebo kniha Samuelova, včetně knihy Jáša, ano, což je hebrejský název, hebrejské označení. Všechny tyto materiály přes zjevný projev v prostředí hebrejských pisatelů nebyly zahrnuty v konečném výběru. Ano, to tedy toho starého zákona, jak už jsem naznačil před chvilinkou. Mimo to je třeba taky brát potaz ještě další důležité spisy, nebo tady v tomhle případě spíš manuskripty, jak například kniha čísel, ano, která je veskrze velmi, svým obsahem velmi zajímavá, nebo kniha válek. Vedle toho stojí za prostudování i kniha Izajáše, která zase nás dále odkazuje na spis, který se nazývá Kniha pána. Ano. To všechno jsou materiály, které veřejnost prakticky skoro vůbec nezná, a to z jednoho prostého důvodu, protože již nějakých 2000 let plus minus jaksi není veřejný zájem, aby lidé měli možnost číst a studovat tady tyto a i jiné
alternativní, historické a velice důležité prameny. Ano. Pochopitelně asi každý člověk tady na tomto místě se bude ptát, co to jsou konkrétně za spisy a kde se nachází. Oni v té opravdu čisté podobě, bohužel v současné době, oficiálně k dispozici nejsou. Jsou součástí skrytých, alternativních, ezoterických skupin v rámci, jako učebnice nebo v rámci edukativních aktivit. To ano, ve formě přepisu a fotokopií. Na druhé straně, ale je zajímavé, že i v klasické Bibli tady na tyto spisy máme k dispozici celou řadu odkazů. A pak, když jsou tam odkazy na tyto spisy, znamená to, že tyto spisy s největší pravděpodobností musely předcházet samotné Bibli. A také to znamená, že musí jít o velmi, ale skutečně velmi důležité materiály. A v tomto případě je potřeba se opět ptát, proč byly tedy z Bible tyto materiály, editory, nebo chcete-li cenzory, odstraněny. A v hledání odpovědi tady na tuto otázku v rámci jakéhosi esenciálního studia Starého zákona před jeho deformativní úpravou zjistíme jeden velmi zajímavý fakt. A to, že ve verzích Bible psaných v soudobých jazycích je definice pána rovná se Boha užívána v obecném kontextu. Ale v textech dřívějšího data, raného data, je patrný, velmi zřetelný, ba řekl bych přímo dominantní rozdíl mezi termíny pán a Jehova, nebo Jahve. Je velmi zajímavé, proč hebrejský biblický Bůh vede, teď budu parafrázovat, lid skrze různé soudy, kterých je nepřeberné množství, soužení, strádání, záplavy a pohromy. Když čas od času se projeví jako milosrdná a v podstatě diametrálně opačná osobnost. Tady tento trend se jako červená nit v podstatě táhne tradičními a i netradičními raně křesťanskými texty. Odpověď zní na toto. Nebo odpověď by mohla znít na toto. I když se Bůh na první pohled jeví jako jedna osobnost v úvozovce, protože samozřejmě to není žádná osobnost, je to příměr, je to archetyp, ve skutečnosti existuje výrazný rozdíl mezi výrazem Jehova a Pán. To znamená, tyto dva výrazy je potřeba vnímat jako diametrálně od sebe odlišné formy. Takže v tomto případě ptejme se, jaké bylo originální jméno pro pána v těch úplně prvních raných spisech. A zjistíme, že velmi frekventovaným synonymem tu bylo jméno Adon. Pán rovná se Adon. A co se týče Jehovy, nebo Jahve, pak nacházíme ve stejné převaze jméno Al-Shaddai. Velmi zajímavý v tomto ohledu je překlad tady tohoto jména, Al-Shaddai. Ten překlad, velice nahrubo řečeno, zní Velebná hora. S největší pravděpodobností také označení Jehova nebo Jahve souvisí
a s tím do jisté míry mnozí souhlasí, se známým hebrejským názvem IHVH, což v překladu zní zhruba, zase jenom zhruba, aby jsme se v tom zbytečně nešťourali, zní, já jsem ten, který jsem. Tady při této příležitosti bych chtěl upozornit na jednu zajímavost, která se může zdát i jako nepodstatná, ale může být svým způsobem důležitá v určitém kontextu. Existuje obor astrologie nebo edukativní forma astrologie, která je svými parametry, obsahem i potenciálem velmi vzdálená klasické západní astrologii. Svého času, a už je to hodně, hodně dávno, jsem měl to štěstí se tady s touto naukou poměrně podrobně seznámit. A já osobně ji nazývám výkladovou či ezoterní astrologií. A tato výkladová, či chcete-li ezoterní astrologie, má své kořeny ve starobylých tibetských tradicích. Největší podíl na rozpracování a šíření tady tohoto astrologického odvětví nebo tady této astrologické verze má tibetský kult takzvaných žlutých čepic, do kterého by měl patřit i profil genealogický nebo řekl bych generický profil nám známého Dalajelámy. A podle tady této, se zde zamyslel, protože by mě bylo vytčeno, že jsem před týdnem špatně řekl ten výraz. Dalajáma. No prostě Dalajláma. Prostě já si myslím, že to není úplně podstatné. A to víš, že ne. A, zase jsou nějaký slovíčka, nějaký, no, to je prostě hrozný. Někdy prostě zvyk je, blbej návyk je železná košile a jakmile se člověk začne, prostě navykne si vyslovat, bohužel, nějaké jméno nepřesně, tak potom už si nedává pozor, tak já se samozřejmě předem preventivně za to omlouvám. Ano. No, tady podle této tradice, podle té tibetské verze astrologické astrologie, existuje takzvané kolo života, což je v podstatě ten astrologický kruh, nebo ten zodiakální kruh, čili kolo, v rámci kterého v současné době definujeme 12 zodiakálních znamení, které ale ve výkladové astrologii reprezentují veskrze archetypální nebo ryzí archetypální prvek nebo ryzí archetypální prvky, které souvisí jednak s mikrokosmickou, ale i s makrokosmickou evoluční korespondencí. A tak, jak se kolo, zodiakální kolo otáčí, respektive tak, jak fragment vědomí či života prochází vývojově jednotlivými zodiakálními energoinformačními buňkami v algoritmicky se opakujícím profilu, dochází v přeneseném slova smyslu k jakémusi vlnění, chvění, vibrací, vibrování, které přeneseno do nějakého grafického vyjádření je analogické sinusovému průběhu. Aby to bylo pro studenta nebo pro studenty tady této astrologické kategorie na první pohled zřejmé, významové a kvalitativní odlišnosti jednotlivých 12 zodiakálních archetypálních polí, je každá ta ten zodiak, každá ta buňka toho zodiaku označena
jakousi definicí, jakousi klíčovou mantrickou větou. A tady k tomuto směřuji. Protože ono, já jsem ten, který jsem, lze také vis JHWH, Jahve, lze také parafrázovat do určité míry výrazem já jsem to a to jsem já. A tady je nesmírně zajímavé, že toto je přesná a doslovná citace klíčové věty týkající se energetického pole zodiakálního znamení lva. Přičemž lev je na kole života, čili na tom zodiaku, postaven do takzvané stínové opozice vůči energetickému poli vodnáře. A vodnář je zase velmi preferovaným symbolem v souvislosti s aktuálními událostmi a blízkou budoucností, respektive i současností v rámci vodnářského věku. Je třeba zmínit také, že ona citovaná věta byla v zásadě to, já jsem to a to jsem já, neboli já jsem ten, který jsem, byla v zásadě jakýmsi prohlášením do uvozovek, dejme Boha, směrem k biblickému Mojžíši, ke kterému došlo na neméně známé hoře Sinaj stovky let po Abrahamovi. Celkově nám z toho vychází, že Jahve, nebo Jehova, Jahve, není ve skutečnosti jméno. A proto by bylo lepší, kdybychom zůstali u původního El Shaddai a Adon. Ale je to samozřejmě věc vkusu, protože ta zkratka v podstatě, ten akrostich ve skutečnosti, je to akrostich, to JHWH, jsou v podstatě počáteční písmena těch čtyř hebrejských, původních hebrejských slov. El Shaddai a Adon. Dobře. Pán, nebo Jehova, El Shaddai a Adon, pán. Kananité používali velice často místo výrazu El Shaddai název El Elyon a místo výrazu Adon termín Baal. Což ale v podstatě znamená to samé, nebo to též. Velebná hora a pán v překladu do jazyka českého. V moderním biblickém pojetí je definice Bůh a pán samozřejmě sjednocená, to jsme si řekli na začátku. Tak jako kdyby šlo o jeden charakter. Ve skutečnosti, ale zase zjednodušeně řečeno, zde máme dva ekvivalenty. Jednoho boha takového prudérního, neustále naštvaného, dokonce ba i někdy mstivého, Jahve, a druhého, který vždy konal zájmu dobra pro lid, to znamená pro lidskou bytost na této planetě. Z toho hlediska mytologického každý z nich měl své manželky, syny a dcery. Staré spisy nám to naznačují, tady tuto tezi, tento předpoklad, skrze takzvanou patriarchální éru Izraelitů, která se snaží podporovat Adona, neboli pána té hierarchii. Dokonce na jednom místě Bibli se vysvětluje, jak kolem roku 600 před naším letopočtem byl Jeruzalém svržen Jehovou, čili tím zlým nebo tím prudérním božstvem, bohem. A 10 000 Židů byly uvrženy do zajetí Babylonu. A to z toho důvodu, že jejich král, čili potomek krále Davida, postavil oltáře v úctě k Adonovi, neboli v úctě k pánovi. A právě tady v tomto období zajetí Izraelité velmi oslabili a nakonec připustili
v podstatě nebo důl, jak si podlehli, zjednodušeně řečeno, onomu hněvu toho ne zrovna moc sympatického božstva a vyvinuli nové náboženství, které v podstatě vzešlo z dominantního strachu, z potenciální odplaty. A tady toto se stalo v době, kdy se jméno Jehova poprvé, nebo Jahve poprvé zoficializovalo. Bylo to v době zhruba 500 let před érou Ježíšovou. A tak si postupně křesťanská církev osvojila označení Jehova, které začala jednoduše nazvat, které dávala do souvislosti s Bohem. Přičemž s klasickým Bohem, přičemž na straně druhé sociální a mírumluvný archetyp Adon, neboli Adonai, byl jaksi ze spisu vyřazen. Máme tedy vedle sebe jakoby dvě náboženství, jedno založené na víře a druhé na strachu, neboli bohabojství. Ten termín církev často používá. Takže když shrneme, uvnitř panteonu různých bohů a bohyň existují dva vzájemně nepřátelsky nebo antagonicky laděné převládající prvky. V různých kulturách a filozofiích jsou známé například jako El Elyon a Baal, El Shaddai a Adon, nebo Ahriman a Mazda, nebo Jehova a Pán, a tak dále, tak dále. Tady samozřejmě můžeme obcestovat celý svět a co kultura, tak to určité specifické, samozřejmě specifické synonymum. Tady v tomto ohledu bych ale chtěl zdůraznit, že ve všech těchto případech jde pouze o tituly, nikoliv o osobní jména nebo o nějaké pojmenování nebo nějaké jméno klasického charakteru samozřejmě. Když to posunu trošičku a podíváme se zase do historických textů, tak zjistíme, že to byl Enlil, který zase byl bych do uvozovek přivedl na lidstvo nebo do lidské civilizace, aktivoval, inicioval v rámci lidské civilizace potopu, která zničila známé město Ur Babylonu. A byl to zase ten Enlil, který bránil rozvoj moudrosti, vzdělání a osvícení lidstva. A byl to opět Enlil, který stál za zničením měst Sodoma a Gomora v oblasti dnešního Mrtvého moře, které ve skutečnosti nebyly vůbec, ale vůbec žádným doupětem zla, ale naopak. Byla to veskrze známá centra moudrosti a učení. A pak tu máme na druhé straně fragment, historický fragment Enki, který i přes hněv svého bratra umožňuje lidstvu přístup ke stromu vědění a ke stromu života. A byl to zase Enki, který připravil a zrealizoval strategii útěku během potopy, a byl to opět Enki, který položil základ pozdějším zasycovacím mystériím a pravým védám, které se později staly základem všech vědám, historicky vědám, které se staly základem všech ezoterických mystických škol v starém Egyptě. Mnozí, kteří se zabývají tady touto alternativní historií, by měli vědět, že celá řada různých soudobých spisů hovoří o existenci specifické, velmi specifické hermetické školy faraona Tutmose III., který vládl v Egyptě kolem roku 1450 před naším letopočtem.
ale skoro už vůbec nic není v současné době známo, jako veřejnosti, myslím, obecné veřejnosti, že tato škola byla jakýmsi zděděným potenciálem toho, vědomostním potenciálem toho, co se nazývá, nebo co bychom mohli nazvat Královským dvorem draka. Královským dvorem draka, ano. Tento kult byl založen knězi v Mendézu kolem roku 2200 před naším letopočtem a uveden do oficiální aktivity, do fungování, do činnosti ve 12. dynastii faraonu za vlády královny Sobeknefru. A tento kněžský řád, velice specifický, později přešel z Egypta ke králům jeruzalemským a dále pak do oblasti dnešního Bulharska, Rumunska a střední Evropy skrze velmi dobrodružnou a prakticky neznámou misi dvou zasvěcenců z Baltána a z Skytii. Tady možná bych měl také upozornit na to, že v uvedených časech nebo v uvedené době existovala specifická řada zasvěcenecké posloupnosti, která měla 5 stupňů a v podstatě i ten nejnižší stupeň odpovídal už zasvěcenecké pozici. Ano. Ten nejnižší stupeň byl nazýván mistr, nebo byl jakoby odpovídal výrazu mistr, následuje velmistr, následuje kněz, následuje princ a potom následuje něco na způsob výrazu, který by asi nejvíce odpovídal králi, ale je to velice, velice nepřesné a samozřejmě to vůbec nemá nic společného s králem nebo s králi a s králováním, tak jak to známe třeba ze středověku a podobně, a nebo současné době. Ale celá řada insigní, jako koruna na hlavě, žezlo, jablko a podobně, jsou archetypy, které jsou skutečně přímo vztažné k zasvěcenecké iniciační rituální linii. I když pochopitelně potom v tom středověku a tak dále, tady v těch dobách to už byla pouze jenom relikvijní záležitost bez náležitých vědomostí, které bohužel v tu dobu už byly dávno potlačeny. No a pojďme to posunout ještě zase o trošičku dál a položme si otázku, jakou úlohu tedy mohl plnit tady ten řád, mám na mysli ten královský řád Raka, v dobách starého Egypta. No podle neoficiálních záznamů měli urychlovat alchymistickou sílu královského pokrevního příbuzenství pána Enkiho. Králové takzvané první posloupnosti procházeli rituálem pomazání při své korunovaci takzvaným, a teď to dáme do uvozovek, dračím tukem, tukem posvátného krokodýla. Šlo o krále, kteří vládli jednak v Egyptě a jednak v Sumeru, předtím, než nastoupili vládu králové Velkého Izraele. Výše uvedená nebo
tady ten, jinak to řeknu, tady ten posvátný krokodýl, ten dračí tuk, tuk posvátného krokodýla, se speciálně ve starém Egyptě v té své době nazýval mesech. A z něho je potom odvozeno slovo mesiáš, neboli pomazaný. V dobách velkých bitev, kdy armády různých království byly spojené dohromady, se jejich hlavní vůdce, který byl vybírán ke společnému velení, vždy nazýval velký drak. A nebo také král králů, a nebo ještě lépe, přihlédneme-li k době keltské, výrazem Pendragon. Čili v starověkých dobách, když probíhala nějaká velká bitva, tak na jedné a na druhé straně stály vzájemně si protivníci a ty velké armády vzájemně proti sobě postavené byly sezbírané z menších jakoby armád různých království a pospojované dohromady. Samozřejmě, že každou tu armádu z toho svého království vedl ten nejvyšší vůdce toho království, ale potom nad všemi těmi vůdci z těch různých království stál Pendragon, neboli ten velký drak, tedy ten, který měl to rozhodující to slovo a velel všem. Když ještě se trváme u výrazu dračí dvůr, tak tady je zajímavá určitá odvozenina, která souvisí s původem slova, a teď použiju, nebo řeknu anglický výraz, kingship, královský majestát. Z etymologického hlediska, etymologie hraje v esoterice vždy extrémně důležitou úlohu a roli, tak z etymologického hlediska toto slovo pochází ze sumerského a apostrofa kin, něké i a n, a kin, kingship a apostrofa kin, což znamená pokrevní příbuznost. Ve své původní podobě měl tento tvar formu kinship. Ještě předtím, než z toho kinship se vytvořil fragment kingship. První král spasitelské, takzvané spasitelské dračí linie, neboli hierarchie, byl biblický Kain, hlava sumerského domu Kish, nebo hlava sumerského domu, nebo rodu Kishů. Což samozřejmě potom můžeme převádět přes raný starověk a středověk až do současné doby, protože tady tyto pokrevní příbuzenstva potom tvoří rodové, vzájemně propojené rodové vazby té první a nejvyšší úrovně globálně mocenského systému. Samozřejmě, tak jak se zabýváme tady touto problematikou, dříve či později bychom narazili na takovou jakousi specifickou anomálii v tradičním pojetí Genesis. A to se týká historické, ta anomálie se týká historické rodové linie vedoucí k Davidovi a Ježíšovi. Je rovněž také potřeba zdůraznit, že tato linie není postavena na synovi Adama a Evy, čili na Setovi v tomto případě, ale na Kainovi. Jehož zaznamenaní zástupci byli prvními velkými krály, čili Kains, krály Mezopotámie a Egypta. Ano. Čili ta královská genealogie se táhne, nebo je provázaná, je propojená na kořen, který souvisí s
mytologickým Kainem, nikoliv se Setem. Další dva důležité rysy, řekl bych, vyjdou najevo. Budeme-li podrobněji studovat Bibli se všemi tady těmito vědomostmi. Všichni totiž, nebo mnozí, inklinují k tomu, že Kain byl prvním synem Adama a Evy. Ve skutečnosti ale tomu tak prostě není. Dokonce i samotná kniha Genesis ve svých aktuálních přehledech nám říká, že něco v tom slova smyslu, že Kain byl řídícím, a to je takový specifický překlad, Kain byl řídícím nástrojem země. Jinými slovy, když to přeložíme do ličtiny, Kain držel vládu nad zemí. Kain měl vládu nad zemí, držel vládu nad zemí. Tak je tato informace je reprezentována uvnitř knihy Genesis. Ukazuje se, že bibličtí překladatelé, to je taky taková docela zajímavá záležitost, měli neustálý problém s výkladem slova země s malým z a země s velkým z. Často je totiž tady tento ekvivalent také překládán jako půda nebo jako prach, prostě jako zemské podloží. Ale první texty zcela jednoznačně používají ekvivalent země s velkým Z, jako ve smyslu současné planety země, jako země jako velký Z, planeta země. Dokonce i v případě Adama a Evy překládají mnohdy a velice často tento výraz nebo tento pojem mylným způsobem. Bible říká zhruba toto. On vytvořil muže a ženu a nazval jej Adamem. Starší spisy pak používají více kompletní název Adama, což znamená v překladu země. Ovšem to neznamená, že byli ten Adam a Eva byli vytvořeni z prachu, jako dáme ten prach do uvozovek. Znamená to ale to, že prostě byli ze země, že tento prototyp lidské bytosti pocházel z planety země. Hebrejská verze Bible, která se nazývá Anchor, tuto věc vysvětluje velmi pečlivě, neboť naznačuje, že Adam a Eva byli pozemšťané. A to je taky velice důležitý prvek, ekvivalent, v těch různých souvislostech. Podle celé řady alternativních analýz, které byly soustředěny na tento problém, lze konstatovat, že Adam a Eva byli výsledkem velmi precizního klinického klonování. Pravda, i když tato informace na první pohled vypadá jako čirá fantazie nebo nesmysl, při kvalitním zpracování dostupných dat a skutečně odpoutáním se od klasického konzervativního pohledu nemusí být tato dedukce zase až tak závrženíhodná. Prostě snažím se tím naznačit, že sumerské texty hovoří o tom, že zhruba před 6000 lety a Adam a Eva, kteří v oblasti Sumeru byli známí jako Ataba a Ava, byli chováni jako genetický nosič pro královskou pokrevní linii, neboli královské majestát, v domě Shimti Enki. Zase použijí původní sumerský výrazivo. V sumerském jazyce slovo, které jsem před chvilinkou řekl, čili Shimti,
píše se to SHI-IM-TY, znamená dech větru života. Překladu. Což samo o sobě má poměrně hodně vypovídající význam. Adam samozřejmě nebyl prvním člověkem na zemi, ale zřejmě byl prvním, který byl, nebo byl prvním druhem, prvním prototypem lidské bytosti, který byl stvořen umělým způsobem v rámci genetické královské posloupnosti. Jisté výzkumy také naznačují, že osoba známá, a teď je otázka, jestli se jedná o jednu osobu, nebo jde-li o okruh, jde-li o pomnožný název a ve skutečnosti jde o vícero entit. Takže osoba nebo i vícero entit pod pomnožným názvem Ningarsak, v překladu znamená dáma embrya. A v jiném slova smyslu také dáma nebo paní života. A tady se hovoří v tom slova smyslu, nebo píše, ty tradice hovoří v tom slova smyslu, že nin, pomlčka kursak, nebo ningarsak, čteno, byla náhradní matkou pro Ataba a Avu. Ti, jak jsem už před chvilinkou se snažil naznačit, byli stvořeni z lidských vajíček a oplodnění pánem Enki. Vyjdeme-li tedy z tohoto, pak výraz Ningarsak, přijmeme-li jeho pomnožný ekvivalent, by mohl korespondovat s týmem nebo skupinou zasycených jedinců v oboru genetiky. Protože oni v podstatě byli jakoby symbolicky řečeno, nebo tvořili symbolicky řečeno tu náhradní matku pro Ataba a Evu, kteří byli v tomto ohledu, nebo mohli být uměle klonováním vytvoření. Zdá se, že titul Ningarsak, dáma života, v kombinaci nebo v kontextu s výrazem Ava, neboli Eva, překladu se v hebrejštině, honosí prakticky stejným významem. Ano. Čili Ningarsak, dáma života, rovná se Ava, neboli Eva. Výraz Ava, čili Eva, v překladu znamená život. A tady narážíme na další velmi zajímavou souvislost. Jde o to, že v sumerském ekvivalentu dáma života máme k dispozici výraz ninty. Nin, pomlčka ty. Nin rovná se dáma a ty, jako ty, měkké iti, rovná se život. Nicméně sumerské slovo ti, ono se vyslovuje správně té, znamená žebro. Takže když si tady tyto věci dáte do souvislosti, tak asi pochopíte, kam tím svým výkladem mířím. A z důvodu, řekl bych, velmi prostého nedorozumění, v kontextu s ekvivalentem ti se počala Eva nesprávně spojovat s termínem Adamovo žebro. Enki a Ningarsak
společně s jejich bratrem Enlem, později Jehovou, patřili k panteonu bohů a bohyň, známých jako Anunnaki. Existuje, všiml jsem si, že existuje v současné době velké množství různých překladových ekvivalentů výrazu Anunnaki. Co to ten výraz Anunnaki znamená? Ano. Já samozřejmě vám ponechám váš názor na tuto záležitost a asi určitě operujete mnozí s nějakým vlastním zažitým překladem nebo ekvivalentem překladu výrazu Anunnaki, ale zde bych vám chtěl navrhnout ten prapůvodní a věřím i nejčistší ekvivalent nebo nejčistší, bych řekl, překlad. Já jsem o tom přesvědčen, já osobně, který zní nebe přišlo na zemi. A tady je potřeba si uvědomit dvojí význam výrazu Anunnaki. Totiž Anunnaki samo o sobě, jako čisté slovo Anunnaki, nemá žádné logické opodstatnění. To slovo, ten výraz, nabývá logické opodstatnění tehdy, když k němu přidáme buď to jeden, no, když k němu přidáme dva ještě další slova. Dvě ještě další slova. A to buď výraz Nefilim, anebo Elohim. Takže tu máme dvě skupiny Anunnaki. Nefilim Anunnaki a Elohim Anunnaki. A tady tito Nefilim Anunnaki a Elohim Anunnaki vytváří, zase když bychom si prostudovali všechny ty souvislosti, ekvivalent k výrazu Enlil a Enki. Nefilim Anunnaki rovná se Enlil, Elohim Anunnaki rovná se Enki. Nefilim Anunnaki rovná se Jahve, Elohim Anunnaki rovná se Pán. Samozřejmě tady toto bychom mohli rozebírat ještě do podstatně větší hloubky, ale já si myslím, že takhle to nastaveno úplně bohatě a bohatě stačí. Každopádně se zkuste podívat na žalm, na 82. žalm v Bibli, tam by tady tyto věci měly být zajímavým způsobem rozebírány. Ano? 82. žalmu, jeho biblické. Ano, Pavlíku? No, připadá mi to, že jsi teďko chtěl podle mě dát pauzičku, písničku, nechtěl? A nepojedem rovnou? Já nevím, jak chceš, já to mám připraveno. Pojedem rovnou. No, dobře, tak mi to tak přišlo, že teďko na to najíždíš. Ale jsi hodnej, že jsi to zmínil, že bych si chtěl odpočinout, ale protože stihneme jenom malinký fragment toho všeho, tak pojedeme dál. Takže podle tradice dračího řádu, nebo řádu draka, lépe řečeno, spočívala důležitost Kainova v tom, že byl stvořen přímo Enkim a Avou. Neboli, chcete-li, frakcí Anunnaki Elohim a Avou. Třeba, že krev potomstva z toho vzešlého byla zpočátku ze tří čtvrtin geneticky odpovídající genomu Anunnaki, Elohim, a teprve později tím genetickým šlechtěním a křížením fragmentovala do dominance genomu
tradiční lidské bytosti tady této planety. Pak jsou tu nevlastní bratři Hevel a Satanael, kteří jsou možná více známi pod přídomkem Abel a Set. A tito dva bratři byli potomstvem Ataby a Avy. Neboli zase zjednodušeně řečeno Nefilim, Anunnaki a Avy. Takže, jinými slovy, Kainová krev byla více mimozemského charakteru než krev jeho bratra Abela. A to z toho důvodu, že tam hrála roli nastavená genetika ze strany ženské pozemské linie, která se křížila s mimozemskou linií obou dvou frakcí Anunnaki, jak Nephilim, tak Elohim. Výzkumy vedené na mnoha polích tady tohoto tématu naznačují ještě další poměrně překvapivé zjištění. A to, že oficiální příběh Kaina a jeho bratra Abela je notoricky znám samozřejmě každému průměrnému jedinci. V jeho zjednodušení nebo v jeho zjednodušeném pojetí jde o to, že Kain zabil Abela, přičemž Abelova krev byla přijata rituálně takzvaně zemí. V podstatě jde o to, že originální popis tady tohoto příběhu byl poměrně dokonale postupem času zdeformován a v současném podání Bible má zcela jiný význam a smysl. A teď to zjištění vede k tomu, že ve skutečnosti tu jde o aktivity a události týkající se genetického transferu v rámci ustanovené královské pokrevní linie. Tyto záležitosti byly, předpokládá se, nebo tyto aspekty byly buďto špatně pochopeny budoucími přepisovači, anebo byly záměrně zkresleny z nějakého velmi podstatného důvodu. V sumerské enklávě je tato genetická záležitost označena výrazem gra pomlčka al. Z pohledu biblického můžeme pracovat s podobnou analogií, která je charakterizována výrazem Kainovo znamení. Kainovo znamení. To je velice důležitý prvek v našem výkladu. Tento symbol, toto znamení je tradiční církví nebo ortodoxní církví pojímáno jako něco jako jakási forma prokletí nebo něčeho podobného. Ovšem Bible nám v tomto ohledu neříká jednu velmi důležitou věc. A to, že vzhledem k napjatým vztahům existovala obava o Kainův život. Bylo to zřejmé v souvislosti s tím, že pán, neboli Adon, Kaina speciálně označil, čili ono Kainovo znamení, a prohlásil takzvanou sedminásobnou pomstu jeho nepřátelům. V současné době je velmi problematické se dopídit skutečné povahy toho, z jakého důvodu, čili proč byl Adon ochráncem Kaina. Ale mnoho studentů nebo výzkumníků se tady na tomto místě začalo, anebo i začne pídit
po předpokládaných, samozřejmě logicky předpokládaných nepřátelích Kaina v souladu s prvky knihy Genesis. Čili kdo by tím nepřítelem asi tak mohl být? Podle Bible, tradiční Bible, existovali pouze Adam a Eva s jejich syny Kainem a Abelem. Kain podle všeho zabil Abela. Pakliže budeme tento text považovat za směrodatný, pak o nepřátelích nemůže být ani řeč. Takže se na to pojďme podívat trošičku z jiného úhlu pohledu. A pojďme se ještě jednou vrátit k onomu sumerskému výrazu gra-al, který Bible nazývá Kainovým znamením. Z grafického hlediska tu máme emblem připomínající pohár na vodu. Pohár na vodu. Rosy crucis, anebo Rosa cup. Je zajímavé, že tady tento symbol či emblem je identifikován ve všech důležitých pramenech, včetně egyptských a fénických, ale i v nálezech, jakoby artefaktálních nálezech, kde nacházíme vycentrovaný prvek, symbol graficky vycentrovaného rudého kříže uvnitř kruhu. Což mimochodem je z hlediska soudobého astronomický a astrologický symbol pro Zemi. Právě pro tuto planetu. A tak, jak šel čas, podoba tohoto symbolu se různě upravovala a rozvíjela. Ve své podstatě všechny ostatní tvary křížů a jejich poměrně velké množství vychází z tohoto originálního pojetí. Ale v této klasické, původně čisté podobě je tento symbol znám jako originální symbol svatého grálu. I když ve starém zákonu nalezneme jména potomstva v linii od Kaina, tak při bližším zkoumání zjistíme, že v mnoha případech se nápadně podobají jménům potomků nebo potomstva jeho nevlastního bratra Seta, i když popravdě se v různých provedeních rozchází. Detailní analýzou ale zjistíme, že Setova linie potomstva až po Lámechova syna Noaha byla, a tady bych řekl, že ne zrovna moc chytře, naštěstí, vymyšlena biblickými kompilátory. A to proto, aby se vyhnuli ukázat, nutnosti ukázat pravdivou skutečnost. Je-li tomu tak, pak se muselo samozřejmě tehdy cosi přihodit, něco velice zásadního stát. Muselo jít o něco velice zásadního a klíčového, když si to vynutilo tak radikální zásah do Kainovy genealogie potomstva. A to něco se stalo samozřejmě obrovským nebo velikým tajemstvím. V jistém stádiu výzkumu, který probíhal a stále ještě probíhá, zjišťujeme, že je velmi pravděpodobné, že Jahve varoval Noaha a jeho syny před přijímáním krve, tedy jinými slovy před činem, který se stal dosti zásadním pro pozdější způsob života židovského národa. Souvisí to například s velmi prostým židovským zvykem zcela oprostit od krve maso před vařením a konzumací. Kdežto v křesťanské tradici posvátné spojení masa a krve
se stalo běžným zvykem. Viz tradiční červené víno reprezentující Kristovu krev. Jiný symbol, a velice důležitý symbol, vinná réva, zase symbolizuje rodovou krev, čili pokrevní linii. Tam, kde v erbech různých císařů a vladařů setkáváme se s listy vinné révy, anebo z hrozny vinné révy, tak to je archetypální ezoterický odkaz, zdůrazňující samozřejmě sílu rodu, neboli sílu rodové krve, pod kterou ten vladař samozřejmě náležel. A pak tu máme další velice zajímavou a řekl bych docela dobře evidovanou anomálii. A tím je, tu anomálii je samotná Kainova manželka. Tady samozřejmě bychom se asi měli ptát, kdo byl její rodič. Když u Adama a Evy, co se stalo jakoby tady těchto věcí, máme poměrně jasno. O Kainově manželce, alespoň pokud vím tedy, nechtěl bych se mýlit, se v Biblii jaksi záhadně mlčí. Můžeme pouze vysledovat jí seznamem Kainových potomků. Je tedy zřejmé na tomto místě, že existovaly velice důležité informace, které byly v Bibli prostě jaksi potlačeny. Ale pozor, tyto informace můžeme naštěstí nalézt v různých zdrojích náležejících mimo dosah tradiční Bible. Tak například při troše cíleného hledání, ale dobře cíleného hledání, zjistíme, že aby byla podpořena čistokrevná rodová linie Kainova, byl Kain odán s jeho nevlastní sestrou čistokrevnou, tady bych byl opatrný, ale dobře, já to povím, čistokrevnou princeznou, dám to do úvozovek, linie Elohim Anunnaki, Luluvou. Luluva, dvojité V, Luluva, Luluvou. Jejím otcem byl samotný Enki a matkou Lilith, neboli vnučka Enlila. Enlilova vnučka. I když v Bibli nenalezneme jméno jeho manželky, nalezneme alespoň jméno jejich mladšího syna Enocha. Přičemž starobylé sumerské záznamy citují jejich staršího syna a královského nástupce Atuna, který možná bude některým asi spíše znám pod jménem Etana Kish. A je známo, že Etana byl, a zase použiju symbolický příměr, byl energeticky sycen přímo ze stromu života. Od tohoto okamžiku byla vždy jakákoliv královská linie symbolizována větvičkami stromu. S tím se potom později setkáváme v ezoterní symbolice, kdy větve stromu symbolizují v podstatě symbolizují královské větvící se královské linie. A starověké slovo pro uvědomění si takové linie znělo klon. Později tady toto slovo metamorfuje ve slovo klan. Všimněte si etymologické příbuznosti výrazu klon a klan. Později byl symbol stromu také z části ještě transformován do podoby révy, o které jsme se už bavili symbolicky,
Čili do podoby jakoby obrazové podoby výrazu graal, čili mesiářské pokrevní příslušnosti. Na základě uměle iniciovaného systému plození se ona královská linie stala postupně elitou, elitářskou, v oblasti vědění, kultury, moudrosti a různorodých ezoterických tradic. A tady v tomto okamžiku je třeba si uvědomit jeden další, řekl bych, hodně důležitý fakt. Od samého počátku se tato enkláva snažila a dodnes snaží udržet si výhodu. Ano, udržet si výhodu před ostatní nebo zbylou formou společnosti. Tato výhoda se dotýká především oblasti vědění, moudrosti, kterou ale lze defraudovat, bohužel, a netradičních praktických dovedností ezoterického charakteru. Přičemž této příležitosti řekl bych, možnosti se vždycky chápal v podstatě, nebo snažil se chápat, nebo uchopit se ji každý aristokratický rod. Ano. Pravda, v některých případech se to dařilo lépe, v některých se to dařilo hůře. Ano. A samozřejmě, že tady toto všechno platí i pro genetickou stránku věci. Takže proto, aby byla udržována maximálně čistá krev, platily uvnitř takové pokrevní linie přísné podmínky v souvislosti se sňatkem mezi mužem a ženou. A tady toto samozřejmě jaksi souhlasí s tím, že nebo souhlasí to s uvědoměním si toho, že prominentní gen je v posloupné řadě potomstva veden vždy v krvi matky. V současné době se tady této problematice říká, nebo tomuto aspektu říká mitochondriální DNA. A ta mitochondriální DNA je alfou a omegou v mnoha věcech. Proto u pohanských národů, ale v předvěkých dobách, nejen u pohanských národů, ale i třeba v starém Egyptě, anebo v oblasti dnešního středního východu, byla žena vždy privilegována nad mužem, byla uctívána jako nositelka tady této mitochondriální DNA, té ženské genové linie, tedy tohoto prominentní formy genu. Dokonce v dávných dobách, když byla rodina, nebo byl rod, a v to součástí toho rodu byly děti, samozřejmě, a děti byly tvořeny chlapci a děvčaty, tak mohlo se narodit třeba 6 chlapců nebo 5 chlapců a 1 dívka, dám příklad. A ta dívka mohla být nejmladší, tak přesto dědičné právo přecházelo na tu dívku a nikoli na ty chlapce. A to z toho důvodu, že tu rodem, z hlediska rodové ezoteriky a rodového symbolismu, byl uctíván ženský gen, ta ženská genová linie, ta mitochondriální DNA. Teprve později, hodně pod vlivem Říma a vůbec křesťanské církve, se tady toto zdeformovalo a totálně přeměnilo v symbolismus prvorozeného syna. Což samozřejmě souvisí s patriarchální dominancí rodovou.
s patriarchálně rodovou dominancí, která se postupně narůdbovala do lidské společnosti. Takže ale pojďme se vrátit k té mitochondriální DNA. Samozřejmě tyto poznatky a tady tyto tradice byly děděny z generace na generaci nejen královskými potomky v Egyptě, ale i na mnoha jiných místech světa, například keltskými skupinami panovníků v Evropě. Takže opravdový královský majestát byl vždy veden ve skutečnosti skrze ženu. A tak královská manželství byla spojována s nevlastními sestrami anebo bratranci. Zjišťujeme také, nebo můžeme zjistit, nebo ten alternativní výzkum, jak si ukazuje, že hlavní páteřní, taková ta dominantní pokrevní linie, o kterou nám jde, se počala formovat někdy kolem roku 3500 před naším letopočtem na středním východu. Ano. Ale ještě předtím, pokud to stihneme, než se dostaneme k dalším aspektům v rámci tady této problematiky, bylo by asi možná dobré pouvažovat nad tím, proč byla ona strategicky důležitá pokrevní linie Kainova a jeho potomstva tak zarputěle ignorována hebrejskou a křesťanskou církví ve prospěch protějšku, čili ve prospěch linie Adamova, nebo linie Adama a Seta. I když ve starém zákonu nenalezneme, pokud vím, tedy jména potomstva odvozena od Kaina, to už jsem víceméně i zmínil, tak zjistíme, že abych to řekl, že a teď nevím právě, jestli o tom mám mluvit, protože toto je takové dost ožehavé, do čeho bych se chtěl pustit a nerad bych, aby to vyvolalo zase nějaké jak to myslím? Já vím, jak to, ale pokud to, není, moc dlouhé, tak to klidně zmeň, protože máme už po půl těsně a měli bychom vám taky dát prostor na nějaký telefony a otázky případně. Tak asi to řekni, proč ne? Tak ať je to, ty to je v pořádku, že to přece nechceš říkat jenom to, co se lidem to líbí. To ne, ale bych nechtěl jako zase vyvolávat nějaké... Ale vždycky, Jardo, znáš to, vždycky někdo bude pro a někdo proti. Co si budem povídat? Tohle tomu no, se to prostě je, to je pravda, to máš naprostou, samozřejmě naprostou pravdu. No, dobře, já to řeknu tak kulantně. Tak. V souvislosti s mitochondriální DNA a s důležitým, řekl bych, s důležitou genetickou dispozicí té ženské pokrevní linie, tu hraje velmi, ale opravdu velmi důležitou roli prvek, který našimi předky a který v zasvěcených skupinách jedinců byl nazýván hvězdný oheň. Tady tento hvězdný oheň, také někdy Argentum Astrum název, patří mezi, nebo je definován jako nejsilnější ze všech životních sil, kterými lze, kterou může lidská bytost disponovat. Když budu hovořit ještě o tom hvězdném ohni, se k tomu dostaneme, tak tady bych chtěl ještě, nebo měl bych tady uvést, že v oblasti starého Egypta výraz Ningarsak, který jsme tady několikrát zmínili,
nese ekvivalent ISIS. To, co je ISIS pro starý Egypt, je Ningarsak, pro střední východ, Babylon a Sumer. ISIS se stala matkou mesiářské linie v rámci matriarchálního genu, který alespoň v oblasti Staroegypta představoval takzvaný počátek. Neboli ve hře tu je gen Isis. Gen pomlčka Isis. V rámci dialektu Genesis. Výraz Genesis je v podstatě odvozeninou výrazu gen pomlčka Isis. Neboli Isidin, Isidin gen. Isidina, mitochondrální DNA. Pak tu máme biblický strom života, o kterém jsme se také bavili. Samozřejmě tady předpokládám, že asi každý trochu informovaný jedinec ví o situaci, která se podle tradiční symboliky odehrála v blízkosti tady tohoto stromu, symbolického stromu života. Mám tady konkrétně na mysli ono jakoby v uvozovce nekalé užívání vědomostí, přičemž jablko, ono zase symbolické jablko, tady v této obrazové symbolice nebo obrazné symbolice symbolizuje mužské pohlavní orgány. Ženská menstruační krev obsahuje poměrně velké množství endokrinních sekretů, zvláště pak sekretů, které mají přímou spojitost s činností, čili aktivitou šišinky mozkové a podjezku mozkového, neboli epifýzy a hypofýzy. A je to především epifýza, která byla vědoucími nebo zasycenými vždy spojována s aktivitou stromu života. Esence takzvané aktivní dlouhověkosti je údajně podle těchto prastarých zasyceneckých zdrojů vylučována biochemicky, biochemickou cestou, hypofýzou, podjezkem mozkovým. A v starověkých textech je tato biochemická esence nazývána soma. A nebo můžeme uvést i řecký ekvivalent ambrozie. V mystických kruzích od jak těživa, nebo od nepaměti, existoval symbol takzvané menstruační květiny. Tato menstruační květina pak byla symbolizována buď to lilií, a nebo lotosem. Ve starověkém Sumeru byly ženy vždy považovány, a nejen ve starověkém Sumeru, už jsem to tady zmínil, byly vždy považovány za klíčové prvky k rodové posloupnosti. A proto byly uctívané tyto ženy jako lilie. A z tohoto klíčového slovního pojmenování později vzešly také etymologické výrazy jako lily, luluva, lilit, lilutu nebo litete. V původní reprezentaci měl onen mesiářský drak v uvozovce velmi malý vztah ke nějakým křídlům a k nějakému létání a vůbec k drakovi, tak jak třeba ho známe z pohádek a podobně. Byl spíše reprezentantem hada se čtyřmi nohami a svým pojetím byl hodně blízký krokodýlovi, viz onen posvátný krokodýl Mesech. Ano, byl to posvátný Mesech. Tak se stal drak duchovním emblémem nebo duchovním symbolem egyptských faraonů. Stal se také symbolem egyptských terapeutů a stal se symbolem esenských z Qumránu. A je to přesně tento symbol, který
skrytým způsobem, okultně, symbolizuje takzvanou Bista Neptunis, neboli morského hada, přičemž tady tento prazvláštní tvor byl vždy spojován s genetickou tradicí královské evropské linie merovejců a jejich potomků. Ve staré hebrejské, myslím tím verzi Bible, jsou všechny odkazy na hady tvořené základem slova náhas, neboli náchas, psáno n, h, s, h, protože hebrejský jazyk nezná samohlásky, ze kterého se později etymologicky sformovalo známé nágas, čili nága. A tady na tomto místě, mám za to, by bylo také jakoby rozumné si připomenout, že všechny tyto výrazy se samozřejmě netýkají klasického pojetí hadů, ano. Nejbrž, a tady toto bych chtěl zdůraznit, se týkají hadů jakožto nositelů moudrosti a osvícení. Protože, a to je velice zajímavé, máme to jako s tím Jehovou a pánem Enkim a Enlilem. Had tu je diverzifikován jednak jako symbol nebo symbolika skutečné moudrosti, osvícení. Ano. Dokonce s přesahem do symboliky DNA. Ale stejně tak had na druhou stranu je reprezentantem podměšilosti, úskočnosti, lstivosti, zákeřnosti, dekadence. Ano. A toto mystérijní rozpolcení, rozdělení, ta bipolarizace tady tohoto unikátního symbolu je jedno velké obrovské téma, o kterém bych moc rád tady hovořil, ale nemáme na to čas. Ano. Zajímavé je, že samotný prvek náhaš, ano, ten hebrejský náhaš, v českém překladu znamená rozluštit nebo luštit, anebo zjistit, něco definovat. Budeme-li systematicky bádat v strategických pramenech, tak zjistíme, že hadi byli vždy primárně, myslím tím jakoby původně, spojeni se symboly moudrosti, léčení a stromem života. Konec konců je to i symbol, současný symbol zdravotní asociace, nebo té světové lékařské asociace. Tam v tom symbolu máte toho zakrouceného hada, který se omotává kolem stromu života. Je velmi zajímavé, že i další z poměrně známých emblémů z lékařského prostředí symbolizuje dva stočené hady ve smyslu okřídleného kaducea. Ano. Už nemáme čas, ale tady všechny tyto symboly, které jsem teď zmínil, ať už ty dva, ten kaduceus, anebo ten klasický stočený had v tom mono provedení, jsou součástí velice zásadní posvátné symboliky takzvaného hvězdného rituálu. Tento symbol nebo tyto symboly lze také přímo propojit se samotným původem tajemných škol gnostických. Ano. A nejen samozřejmě nejen jich. Podle jiných prastarých nauk se má za to, že ona centrální linie, ta centrální tyč, ten sloupec, okolo kterého se proplétají hadi v symbolice kaducea, tak ten centrální vertikální prvek symbolizuje míchu a nervovou soustavu, přičemž dvě křídla nahoře v tom kaduceu, v té horní části, symbolizují mozkové hemisféry. A mezi těmito křídly nad páteřní linií je pak taková bambulka, která je lokalizována jako centrum či uzel symbolizující slunce
ale ve skutečnosti představuje důležitou žlázu, a to epifýzu, která je po té biochemické a energorezonanční stránce velice zásadní nástroj pro jakoukoliv formu nebo jakýkoliv stupeň individuálního osvícení a individuálního postupu na té evoluční stezce, na té evoluční úrovni. Kombinace symbolu centrálně umístěné epifýzy s křídly po stranách také dlouhou dobu korespondovala například se symbolem labutě, především pak v prostředí tradice svatého grálu, stejně tak jako v některých joginských kruzích. A proto není od věcí říci, že, a je to i logické, že labuť je také analogicky velmi starým symbolem pro osvícení. V podstatě jde o jakousi finální oblast kvality vědomí, které dosahujeme v rámci tradice starověkého řádu rytířů labutě, kteří byli stělesně, ty rytíře labutě byli, abych uvedl nějaký příklad stělesnění, například takovými osobnostmi, jako byl mystický Parsifal anebo Lohengrin. Ano, ale samozřejmě těch individualit je tam celá řada. Ano. Bohužel konstatuji, že lidé v současné době stále nejsou dostatečně dobře obeznámeni s mystériem šišinky mozkové, epifýzy, a mystériem podvězku, čili hypofýzy, ale i dalších zbylých žláz, důležitých žláz z vnitřní sekrecí, jako jsou nadledvinky, gonády, neboli pohlavní orgány, slinivka břišní, brzlík, štítná žláza. Základní funkce epifýzy, jen tak pro zajímavost, byly sformulovány už v 17. století francouzským vědcem René Descartesem, který mimochodem tvrdil, že epifýza je sídlem duše a nebyl daleko od ezoterické pravdy. Starověcí řečtí vědci také uvažovali podobně. Například ve 4. století před naším letopočtem člověk, který vešel ve známost pod jménem Herophilus, popsal epifýzu jako orgán, který usměrňuje a ladí tok myšlenek, čili mentální energie. Velice, velice zajímavá, zajímavý prostě, zajímavá myšlenka, zajímavá teze na to, že byla vyslovena už ve 4. století před naším letopočtem. No a tady dál už se nedostaneme, protože už je 3/4. Ano, že, přesně moc jsme toho neprobrali, no ale tak já víš, já jsem to vybíral tak jako výjimečně tady pro ty Velikonoce, protože jsem si říkal, jako, že bych chtěl něco o tom povědět, jenomže já se vždycky do toho tak jako vpravím a nedojde nikdy na všechno, protože to bych musel mluvit tak jako útržkovitě spíš, ale tak se omlouvám, že jsem pověděl jenom něco málo. Zase na druhou stranu, tady mám několik prostě pochval, že to vykládáš velmi hezky, takže to tady... Tak děkuju. To mě samozřejmě velice těší, jo, protože já jsem na sebe dost náročný a pořád jako se cítím jako nedokonalost v tom výkladu, že je velká a moje velká slabina v tomhle ohledu je to, že já se upnu na to téma a teď se nažhavím prostě a teď místo, abych šel do šířky, tak jdu do hloubky, jestli mi rozumíš, Pavle, co tím chci říct. Jo? A tím bohužel se zúží vlastně ten obsah, jo? Takže kutáme do hloubky, ale možná, ale já potom povrchu, jako moc, se mi moc nelíbí chodit. No. Ale tak. Jestli je tam nějaký dotaz, tak... Je to docela zajímavý dotaz, právě co se týká toho Ježíše. Píše tady Monika, může vzniknout energie i třeba jménem Ježíš, která se manifestuje jako nový druh reality a je tvořena změnou myšlení inkarnáta, který ve spojitosti se svým duchem novou realitu splodí jako dítě právě nepokrevně? Mm-hmm.
Ta otázka je dost složitá, ale já si myslím, že ji chápu. Jak to také myslí. Já jsem vnitřně cítím, nebudu říkat, že myslím, ani že jsem přesvědčen, ale vnitřně cítím, že by to jít mohlo. Že by to jako mělo jít. Že by to mělo takto fungovat. Já mám takové tušení, že Monika naráží právě na zrození Ježíše skrzevat jako tu panu, jo? Panu Marii. Jo? Takže jestli to nemůže být ten způsob, prostě jak může něco takového vzniknout. Aha, jestli je to míněno takhle, úplně, jako, tak to, tak tam si nejsem jist. Jo? Jestli je to myšleno takto, jo, tímto směrem, tam si nejsem jist, jo? Protože ono, totiž to neposkvrněné početí z toho alternativního úhlu pohledu se může vnímat různě. Ono se třeba klidně taky může vnímat jako umělé otěhotnění. Umělé otěhotnění je taky neposkvrněné početí, svým způsobem technicky řečeno. Jo? A teď zase samozřejmě se někdo bude ptát, no dobře, ale jak mohla, jako jaké umělé těhotenství před 2000 lety nebo kdy. Ale tady skutečně teď, když jak se budeme brát skutečně tu alternativu, tak můžeme vzít potaz mimozemský zásah. Konec konců, neříkám, že to s tím musí souviset, ale máme tady třeba fenomén únosu, kdy vlastně ženám v průběhu těch únosů byly vkládány v podstatě byl vkládán genetický materiál do dělohy, ano, a potom, když ten plod dorostl do určité velikosti, tak zase umělým způsobem té ženě, tím mimozemským faktorem, byl ten plod, živý plod odebrán a potom byl přeložen do těch různých zkumavek, že do těch jakoby jakýchsi umělých, potom už děloh. A tak to prostě fungovalo a možná, že i funguje do dnešní doby, co se týče těch únosů. Jo? Takže ono, těch pohledů může alternativní může být celá řada. Ano, tady ještě jako posílá právě takové upřesnění. Kdy početím teda je záměr inkarnáta na změnu reality? Spojí se tudíž se svým duchem v tvůrčím procesu a zrodí jako dítě realita se nová. Ať už ji nazveme jakoliv. Zároveň ukřižováním můžeme rozumět konec této reality. Nebo je to jinak? Tady si nejsem jistý, si dostatečně dobře chápu tu otázku. Jo? Každopádně kdy početím je záměr inkarnáta na změnu reality? Početím je záměr inkarnáta na změnu reality, spojí se tudíž se svým duchem, v tvůrčím procesu se zrodí jako dítě realita nová. V podstatě každý inkarnát zažívá individuální realitu. Jo? Mm-hmm. Ta realita, tak jak ji vnímám já, nebo tak jak ji vnímáš ty, je vždy přísně individuální, specifická. To znamená, já nikdy nebudu vnímat tu realitu tak, jak ji vnímáš ty. A opačně, tím pádem pro každého člověka je vždycky realita originální. Čili, když tohle vyjdeme, tak každá inkarnace v podstatě zakládá originální reprezentaci reality jako takové. No. Tak mi píše tady, ne, já jsem to pochopil špatně, nebo respektive jsem to pochopil, ty si to prý pochopil správně. No, tak věda. No, to je, hlavně jsme se nějak domluvili. Tak víš, hlavně jsme se nějak. Já jsem to viděl trochu komplikovanější záležitost. Ale vidíš, jak se dá to různě jako vidět. Jo, jak se to nechá směrem. Různě pochopit. Přesně o tom to je. Proto je velmi důležitý vždy to pořádně vysvětlit na správných výrazech. Jo? A pozor na takové ty výrazy, které můžou znamenat, jeden výraz znamená tři různé možnosti podle toho, nebo i více, jak který člověk vlastně na tom duchovně nebo v poznání na určité výši. Že? Vždycky to může znamenat, ale úplně, úplně co jiného. Přesně no, tak. No, takže to je docela dobrý. Tak, co tu ještě máme? Tady další posluchačka, děkuje, opravdu vynikající znalosti, ale žádná otázka, takže dobrý. Další pochvala tady byla.
A to je asi vše, co tu mám. Počkej, nemám tu ještě něco na Skypeu. Ne, shodou okolností teda se divím, že nikdo nevolá. Mám na to ještě 7 minut, abyste zavolali, tak prosím, pokud chcete, tak volejte. No, tak zatím nic, já do té zajímavý člověč. A počkej, už tady něco přišlo. Četl jsem více verzí Bible a oba zákony jsou stále plné ducha. Velkým D, ano. Duše, duchovna, ale nic dál. Dnešní pořad mě potvrdil mé podezření, že hlavním úkolem těchto zcenzurovaných verzí je skrýt skutečné schopnosti duše s velkým D. Ano, ano, přesně tak, no. Mhm. Takže mimo jiné tedy. No. Takže jsme u toho, jak ta Bible vlastně, co má za úkol, no. A jak to ty vykladači té Bible, nevím, no. Kdo ví, jak to všechno opravdu není. Já nevím, já tomu moc. Já jsem ji nečet, jo. To zase samozřejmě všichni budou říkat, jak o tom můžu mluvit. Nevím, já nemám pocit, že bych ji měl číst, že by mi to něco dalo. Nemám pocit prostě. Já jsem ji třeba... No, povídej, promiň. No ne, to je v pořádku. To... Já jsem ji vlastně jakoby četl, nebo studoval jsem ji ze dvou důvodů, kdysi dávno, protože to bylo v rámci teda té mé alternativní výuky, takže tam jsme museli tu Bibli v podstatě znát, hlavně ten starý zákon. Mm-hmm. No a potom to bylo někdy před 15 lety, jsem se k tomu vrátil a to byla taková jakoby v úvozovce vynucená záležitost, neboť prostě já jsem udělal jednu takovou v dobré víře takovou věc, kterou no, jako všechno je tak, jak má být. No prostě jsem otevřel Jehovistům a pozval jsem je dál a jakoby jsem s nima jakoby možná naivně se snažil nějakým způsobem komunikovat. No a to jsem asi neměl dělat, protože oni se naučili ke mně chodit a pak já mě měl každý týden, dvakrát do týdne, za dveřma. A víceméně, abych mohl argumentovat určitým způsobem, protože jestliže máte nějakého vedle sebe, nechci říkat přímo opozici nebo opozita, ale nějaké téma nebo nějakou skupinu jedinců nebo jedince, tak abyste s ním mohli na úrovni komunikovat, jak potřebujete nějak argumentovat a kolikrát tady je potom důležité se naučit v podstatě ten zdroj, kterým disponuje ten, se kterým mluvíte. Jo? A tady třeba tady toto bylo taky tím důvodem, že jsem se znova vrátil k té Bibli a znova jsem si teda celou prošel. Mm-hmm. Nebo skoro celou, protože ale ono to nakonec ve finále stejně k ničemu nevedlo, teda co se týče těch Jehovistů, protože oni byli takový jako gumoví pak jsem musel udělat jiný jaksi radikální trošičku řez, který tady nebudu komentovat, abych jaksi utnul tedy tu nekonečně prodlužující se osu jejich návštěv. Takže tak. Dobře. Je tu něco jiného? Přišla nějaká tady? Ne. Tady ještě? Pokud budeme předpokládat, že Ježíšova krevní linie pokračovala jeho dětmi s Máří Magdalenou, lze vysledovat i krevní linii Máří? Otázka? Ano. Přesně tak. A krevní linie Máří se potom později prezentuje pod faktorem princezen z Avalonu. To znamená ten příměr princezny z Avalonu v podstatě jaksi se vztahuje k ženám královského majestátu mesiářského, které byly nositelkami mitochondrální DNA Máři Magdalény. Mm-hmm. Jasně. Ale to je zase na dlouhé téma. Třeba analogickým způsobem bychom mohli hovořit o Merovejcích a Merovejské dynastické linii v návaznosti na Ježíšovu pokrevní
pokryvní linii. Ale to je zase na dlouhé a dlouhé povídání. Mm-hmm. Třeba když bude o to zájem, tak si o tom můžeme někdy potom popovídat víc. Když už jsme u té Bible, to zase by byla dlouhá diskuze. V současné Bible je prý už 33% pouze zachovaný pravdy z původního sdělení. Navíc je to takový nejasný tam. To jsou samý obrazy, že a člověk si to může podle svého momentálního přesvědčení, já nevím, náboženství, a to si to může vysvětlovat každý úplně jinak. Právě proto já nemám takovéto knihy rád. Já jsem technik. Já mám rád, když se věci řeknou jasně. A ne takové to, prostě možná a podobně. I když v současné době třeba tady na mainstreamu tady, to jsem to zase splet, tady na alternativě velmi často používáme domněnky, jo, které nejsou jasné. Ale to jenom proto, prostě, že ten mainstream nás neustále klame a neřekne to, co by měl absolutně. Tak prostě nezbývá nic jiného, než se občas domnívat. Ale s tou Biblí to prostě tak je. No. Přesně tak, ale zase na druhou stranu, víš, jak to je, Pavle, asi budeš se mnou i souhlasit, že na druhou stranu bychom, nebo nikdy, já budu mluvit za sebe, součástí mé filozofie nikdy nic neodsuzovat. Jo. Ano. A tím to neznamená, že tím jako se odsuzuje Bible, to v žádném případě ne. Například je velice dobré si prostudovat Evangelium svatého Jána. Tím třeba i začít, jo? Protože speciálně v tom Evangeliu svatého Jána je celá řada vysoce inspirativních tezí, které mohou sloužit jako odrazový můstek k hledání potom dalších, byť třeba čistějších pramenů. Ano? Tak já taky neodsuzuju, já jenom říkám, že jasně, prostě jasně. Mi to přijde takový nejasný, že to nemám rád, takovýto přístup. Já mám rád věci, které jsou celkem jasné. Tak, fajn. Já si myslím, že to je konec. Ještě tady k tomu je tady dovětek k té skrytosti schopnosti duše. Dobrá znalost Bible mi moc pomohla víckrát odpálkovat právě jeho visty. No, jasně, no, tak ono není třeba ani toto, aby je člověk tak trochu si s nima promluvil a oni odejdou většinou sami, protože když s nima člověk nesouhlasí, tak oni odejdou. A jsou většinou slušný, takže v pohodě. Dobrý, panové a dámy, já ukončuju tento pořad, protože máme 23 hodin 1 minutu. Já se se všema loučím. Zítra tu mám já osobně ve studiu Plzeň Miroslava Zelenku a ve čtvrtek bude pořad, takový promo si dělám, že bude pořád s mladými lidmi ze studenty k současné situaci koronavirové krize. Takže poslechněte si, jak to vidí mladí vysokoškolský studenti. Tak uvidíte, no, třeba se vám to nebude líbit, třeba uvidíme, že i někteří mladí jsou celkem v pohodě. Já sám nevím. Takže já děkuju moc, mějte se krásně a hezký večer. Poslouchejte nás Svobodný vysílač. Dobrou noc. Taky velmi pěkně děkuji za pozornost, přeji všem hezký dobrý večer, zbytek noci a Pavle, tobě zase za týden, ahoj a měj se hezky. Taky, ahoj Jardo, měj se krásně. Ahoj. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj.